Haló, policie, já bych chtěla nahlásit, že se tady stala vražda. No tady, v Čedhemském domě, hned vedle nádraží Viktoria. Takhle v posledním patře naproti v Logenově kanceláři. Co, kdo, no, Pajprová, uklizečka. V Maršalově projekční kanceláři s ručeným omezením. Ježišmarja, kdy vám to povídám, tamhle naproti leží chlap na zemi s kudlou v zádech. Helejte, tak se mě na nic neptejte, když mám mlčet. Jo, takhle, jako, no, jo, jako o tom všem. Jo, no to se ví, to je jasný. No, dobře, dobře, tak já na vás počkám a zamknu. Jo, jo, spolehněte se. Proba, to je pan šéf. Frede! Frede! Přednost pravýmu nebo levýmu. To nechám na vás. No tak nejprv chudáka pana šéfa. Jo, tak pojďte. Já vám něco řeknu. Prevíč to on byl. Rozumíte, ale že bych mu přála takovýhle konec, to teda ne. Ne, ne, jen jděte sám, já už ho po druhý vidět nemusím. To je pohled, co? A ten váš vrchní inspektor, ten ví, jako kam má jít, že jo, aby to nehledal. No, známe šéfy to. Kde přesně jste tělo pana maršala viděla? Ježišmarja, tady za těma dveřma v tom křesle. Paní Pajprová. No, co? Pojďte se. Myslíte v tomhle křesle? Kde je? Nebo on tady ležel?
celý natažený, takhle zvrácený v oči a krvavý flek tadyhle na srdci. Je fakt, že tohle jako krev vypadá? No tak vidíte. A kde je ten druhý? No ten je v kanceláři pana Logena. Pojďte. Všem, kdo je tenhle, ten to teda nevím, protože já jsem z něj viděla jenom polobotky a tu kudlu v zádech. Pojďte, pojďte. No, tak podívejte se, pojďte sem. Tady on leží. Ježišmarja, to není možný. Tady mi snad někdo uklízí a já o tom nevím. Ne, takhle se na mě nedívejte, jestli si myslíte, že vám tady vyprávím věci, které normální a střízliví lidi nevidějí, tak vám řeknu, že jsem si, a přísám, že jsem si dala jenom jednu malou po jídle a to už je hodně dlouho. Klid, paní Pejprová, není důležité, co si myslím já, ale jak celou situaci vyhodnotí pan vrchní inspektor, je totiž silně nachlazen. A vaše zpráva ho vytáhla přímo z postele. Ne, já vám přiznám, že já jsem tady, já to tvrdím, já jsem tady měla mrtvý. Klid. Dva, jedno, tady klid. Dva a druhý byl klid, tam. Klid, paní Pajprová. Dobře. Ano. Tak než pan inspektor přijde, tak si to probereme spolu od začátku, jo, ano? Jo. Jste schopna mi vylíčit, jak k tomu všemu došlo? Pamatujete si to? No, to dovolte, tak jistě, že jo. Já to vám to řeknu naprosto přesně, podívejte se. Já jsem vešla tady s tím vehiklem, jo. Tady jsem takhle rozsvítila, jo. A jak jsem rozsvítila, jo, tak najednou tamhle vidím polobotky. A pod stolem jsem viděla tu kudlu v zádech. No tak jsem onem šla jako blížil, abych líp viděla. No ale jak jsem to viděla, tak jsem vystartovala a rovnou k výtahu. Já si teď všechno pamatuju. Pojďte. Helejte, sjela jsem tímhletím výtahem dolů, abych se poradila jako se svým starým, jo? Vpadnu k nám do kvartíru a volám, vstávej, Frede, vstávej, v kanclu se stal mord. Jo? A víte, co mi ten můj násoska poradil, abych prezovala na policii. No, správně. Tak já jsem hned zase vlítla zpátky do toho výtahu, jedu nahoru. A tady jo? Nahoře jste šla do kanceláře pana Logena a zatelefonovala jste nám. Jo, to tak. Jo. Telefonovat nad mrtvolou, kde pak? Ne. Já jsem šla rovnou do kanceláře pana šéfa. Rozrážím dveře, helejte, skáču k telefonu a volám policii, že se tady stala vražda. Jak jsem se otočila, tak jsem málem sebou švihla, protože tady druhá mrtvola. A byl to pan maršál? No, na tuty. Celý skrvavený, jo. Víte, co mě teď napadlo? Co pak? Jak se odsud dostali ty cizí osoby, když já jsem měla výtah dole? Ano. No. A navíc, když obě místnosti byly zamčeny, že? No. Tedy zamkla jste přeci, ne? No, samozřejmě, děti. Vy sám jste viděl, jak jsem před váma odemykala. Myslím, jestli jste zamkla hned. Hned teda, jak jsem se vrátila od starého, ale to jsem to tady opravdu důkladně všechno pozamykala. Moment, mám tomu rozumět tak, že obě ty místnosti zůstaly po vašem telefonickém ohlášení nějakou dobu odemčeny. No tak, minutku, dvě, no. No co? No, tak 10, no. Ale já jsem z toho byla tak rozčilená, že tady vidím mrtvýho pana šéfa, že se mi úplně zmydlil mozek. Učekala jsem zase dolů poradit se se starým a na nějaký vaše blbý zamykání jsem si vůbec nevzpomněla, víte? A co vám váš manžel poradil tentokrát? No právě řekl, abych to šla sem pozamykat. No tak. Psst. Co je? Slyšíte? Výtah. A jede. Ano, jede. A řekl bych, že veze pana vrchního inspektora. Divím se, že vůbec přijel. Ráno měl 9:30. A jaký on je ten váš inspektor? No tak říká se, že by mu popraskali tváře, kdyby se usmál. Úplnej poděs.
No, tak na takovýhleho já nejsem zvědavá. Obzvlášť tuhle pozdní hodinu. Sbohem. Paní Pajprová. No, co je? Dovolte, abych vám laskavě připomenul, že jste nám nahlásila vraždu. No, taky už to víckrát neudělám. Teď to vypadá, jako když jsem si ty neboštíky někam zašantročila já. No, já to na vás vidím, že si o mě myslíte, že mám nějaký halucinace. Ale já nevím, kam se vám ty neboštíci vypařili. To už je teď vaše věc. Vypařili? Dobrý večer. Godarde, očekávám stručné a jasné hlášení. Prosím. Ano, tak toto je ta paní, která nám případ nahlásila. Zdejší posluhovačka, paní Pajprová, bytem ve zdejším suterénu. No ne, no to je Harry Baxter, no, ať do mě hrombací, jestli to nejseš ty. No, promiňte vy. Ale no. Vážená paní, tohle je přece pan inspektor. Baxter! No, my jsme spolu bydleli v jedné ulici v Ealingu. No, on si potom vzal moji druhou sestřenici. Helejte, já jí vždycky říkala, jo, na toho si dej pozor, až uhoděj mrazy, on je furt rozpálený jako želička. Já jsem Lily Pajprová, to taky, teda za svobodná Harprová, no. Vzpomínáte? Jsou osoby, na které nelze zapomenout. No, já byla strachy celá bez sebe, když mi tady mladej povídá, že jeho vrchní je úplnej postrach a že by mu snad popraskali tváře, kdyby se usmál, on je toho. No jo, Harry, no. Zjistil jsi něco důležitého? Ano, tak hlásím nález krevních skvrn. Jo. No, tak mě zaveď